Vítejte před bránou jednoho z nejvíce historicky zatížených sportovních komplexů na světě, olympijského stadionu v Berlíně. Při procházce nebo projížďce si povíme příběh, který sahá od sportovních triumfů přes temnou propagandu až po moderní éru. Už v letech 1912 až 1913 zde stál německý stadion, který navrhl Otto March. Původně byl stadion postaven pro olympijské hry v roce 1916, které se kvůli první světové válce nekonaly. Svým oválným tvarem, strohými sloupovými a vznešenými terasami byl stadion navržen jako výrazný projev císařského Německa v době rostoucího globálního napětí v první dekádě 20. století. Částečně pod úrovní terénu byl záměrně postaven tak, aby evokoval srovnání s Koloseem v Římě. Nicméně skutečná monumentální stavba, kterou tady dnes vidíme, vzešla z příprav na olympijské hry 1936. V roce 1933, kdy se k moci dostal Adolf Hitler, bylo rozhodnuto, že stávající stadion nevyhovuje ambicím Třetí říše. Byl zbořen a na jeho místě vyrostl nový obrovský komplex, Říšské sportovní pole, Reichssportfeld. Architektem se stal syn původního architekta Werner March. Hitler trval na megalomanském klasicistním designu, který měl vyjadřovat sílu a věčnost Třetí říše. Cílem bylo vytvořit mramorový chrám pro sport, který by zároveň sloužil jako propaganda. Hry v roce 1936 byly pro nacistický režim klíčovou propagandistickou událostí. Byly prezentovány jako mírové, moderní a slavnostní, maskující rasistickou a expanzivní politiku. Olympijský oheň na stadion v Berlíně v roce 1936 na 11. letních olympijských hrách přinesl a zapálil německý atlet, běžec na střední tratě Fritz Schülgen. Byla to první olympiáda, pro kterou byla uspořádána štafeta s olympijskou pochodní z Řecka až do Berlína. Nacisté propagandisticky dočasně odstranili antisemické nápisy a zmírnili protižidovskou retoriku. Stadion pro 100 000 diváků a přilehlá místa byla navržena tak, aby zapůsobila na mezinárodní publikum. Všimněte si symetrie a použití přírodního kamene.
Navzdory nacistické ideologii rasové nadřazenosti se hrdinou her stal americký afroamerický atlet Jesse Owens, který zde získal 4 zlaté medaile, což je často připomínáno jako symbolické popření rasové ideologie. Hitler a ministr propagandy Josef Goebbels využili hry k vytvoření iluze, že Německo je míromilovná, moderní a prosperující země. Cílem bylo rozmělnit mezinárodní kritiku nacistického režimu. Hry byly poprvé v historii detailně natáčeny režisérkou Leni Riefenstahlovou a poprvé se uskutečnila štafeta s olympijskou pochodní, která byla nacisty zinscenována jako symbolické propojení árijské antiky s nacistickým Německem. Hitler zahájil osobně hry 1. srpna 1936. Jeho přítomnost a okázalost celého ceremoniálu dávaly události punc státní, nikoli jen sportovní události. Seděl v čestné lóži. Záběry ukazují davy, kterého při příjezdu i během her nadšeně zdravili nacistickým pozdravem. Nacistická vlajka s hákovým křížem byla všudy přítomná. První den her, 2. srpna, Hitler osobně zdravil a potřásal rukou německým a několika finským vítězům. Když však začali vítězit sportovci z jiných zemí, dostal od předsedy Mezinárodního olympijského výboru Henriho de Bailly-Latour jasnou zprávu. Buď bude gratulovat všem vítězům zlatých medailí, nebo nikomu. Hitler si vybral druhou možnost a od té chvíle nikoho z vítězů zlatých medailí nezdravil. Owens vyhrál svou první zlatou medaili 3. srpna. Hitler Owense nepozdravil. Bylo to vnímáno jako zjevné pohrdání afroamerickým atletem, jehož vítězství nacistickou ideologii zesměšnilo. Sám Owens později řekl, že se cítil spíše ignorován americkým prezidentem Franklinem Rooseveltem, který ho nepozval do Bílého domu. Hitler neměl rád fotbal. Navštívil pouze jeden fotbalový zápas turnaje, čtvrtfinále, ve kterém Německo prohrálo s Norskem 0-2. Hitler byl tak znechucen, že údajně po zbytek her fotbal ignoroval. Přestože nacisté na mezinárodní nátlak formálně povolili účast všem, vyvinuli enormní tlak, aby se němečtí židovští sportovci her neúčastnili. Správce olympijské vesnice Oberstleutnant Wolfgang Fürstner byl sice čestným árijcem, ale měl částečně židovské předky. Po skončení her byl rychle odvolán a krátce poté spáchal sebevraždu, což dokládá dočasnost nacistické tolerance. Po válce obsadila oblast britská armáda. Stadion byl používán pro sportovní a společenské akce britských okupačních sil. Po celá desetiletí byl hlavním dějištěm německého fotbalu a místem konání finále německého poháru DFB Pokal.
Stadion prošel rozsáhlou a nákladnou rekonstrukcí v letech 2000 až 2004. Byla instalována moderní střecha, ale běžecká dráha zůstala modrá. Vnitřek byl modernizován podle standardů FIFA, ale vnější mramorové pilíře a zvonice Glockenturm zůstaly jako historické artefakty. Stadion hostil finále mistrovství světa ve fotbale 2006. Dnes je domovským stadionem hlavně fotbalového klubu Hertha BSC. Olympijský stadion tak zůstává kontroverzním, ale fascinujícím místem. Je to památník sportovní slávy, temné ideologie a zároveň ukázka toho, jak se moderní Německo vyrovnává se svou složitou historií. Hitler si přál velkolepou arénu podle antických vzorů. A tak se zrodil kolos pro 110 000 diváků po vzoru římského kolosea. Albert Speer nechal stěny stadionu vyložit dlaždicemi z lasturového vápna. Zvenku si dnes stadion zachoval dávný ráz. Kamenné stupně byly nahrazeny šedými sedačkami, tribuny zakryla střecha. A přece stále vnímáte, tady seděl Hitler, támhle v té stále ohořelé číši plál oheň a tam dole běhal Jesse Owens. Ačkoliv nacistický list Völkischer Beobachter v roce 1936 žádal, ať jsou negři vyloučeni z účasti na hrách. Koho by napadlo, že dnes povede ke stadionu třída nesoucí Owensovo jméno?